strana 3, prázdná hvězdička, cvičení dvě. Čteme zadání. Přečtí, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst, máme tady co číst, jsou tady dvě úlohy, tak abychom to všechno stihli. Čteme všechna slova dohromady. Emo Pěkně zvoláme, je tady vykřičník. Máma má tři jablíčka. Matýsek jí jablíčka, Matýsek snědl jedno jablíčko. Podíváme se na znázornění. Tři jablíčka, ano, bez nebo minus, toho jednoho jablíčka, které Matýsek snědl, bez nám bere, takže škrtáme to, co nám ubilo. Tak a podíváme se na příklad, který nám to vyjadřuje: Tři bez jedné rovná se ano, tahle, ta dvě jablíčka, která nám tam zůstala. Podívá... Jo, nepodíváme, Zuz... zapomněl bych na otázku. Tak, Emo, máma má tři jablíčka. Kolik zůstalo mámě jablíček? Kolik? Ano, zůstala jí tato dvě jablíčka. Ty matýsek ještě nesnědl. Tak, a nyní se můžeme podívat na druhý úkol. Máme tři jablíčka. Matýsek snědl Dvě jablíčka. Podíváme se na znázornění. Tři jablíčka, tady. Bez dvou jablíček, dvě sníme, škrtneme, tady zůstaly už jenom ohrysky. A podíváme se například. Tři bez dvou rovná se, ano, tohle to jedno jablíčko, které zůstalo. A nyní nezapomenu na otázku, kolik nám zůstalo jablíček. A tady to. Zůstalo nám pouze jedno jablíčko. Přečetli jsme, vypočítali jsme. Rozumíme? Ano, tak to jsem rád.